Neschovávej se za to srdíčko zlatý. Neschovávej se za ty srdíčka. Sakra. Bude vidět. Jsem úplně zapomněl, viď? A další kavárna. Tam asi taky v obánku nebudou mít pivo. Díky. Budeš promítat zletí? Promítačka, ne? Ne, počkej, co to je? Kino? Tuším, že nějaký promítačka. Jo, že tady je Chorvatsko. No, že tamhle půjdeš se Slovenskem, ne? Nebo tam vyfotíš mě? Se s bratčekom? Jo, to se točí sama. Tady jsou bratia, Rusáci, se Slovákem. Vidíš to zatím.